Falešné hranice, akce Kámen, to je název venkovní putovní výstavy, která na velkoplošných panelech představuje dosud neznámou nezákonnou činnost státní bezpečnosti z přelomu 40. a 50. let 20. století. Autorkou výstavy je Václava Jandečková. My máme v našem kraji vynikající badatelku, spisovatelku a historičku Václavu Jandečkovou, která velmi podrobně, zevrubně popsala akci Kámen, což byla hanebná akce státní tajné bezpečnosti proti našim obyvatelům. Lidé byli vyprovokováni k přechodu hranic. Když se k tomu odhodlali, falešný spojenec je převedl přes fiktivní hranici. Tam proti sobě i svým blízkým vypovídali domnělému příslušníkovi americké armády. Že byla celá akce nahraná, se většinou nikdy nerozvěděli. Oni to vlastně byly nezákonné akce, státní bezpečnost to věděla, takže samozřejmě součástí celé té provokace bylo to, že se ty oběti nesměly dozvědět, že v tom Německu ani nebyly a byly odsouzeny za nepodařený přechod hranic. A teď můžou všichni přijít před Plzeňský kraj a na 18 velkoplošných panelech vidět tváře lidí, kteří byli oběťmi, a zároveň tváře lidí, kteří byli strůjci tohoto zločinu. Badatelka vypátrala zhruba 40 jmen, domnívá se ale, že případů bylo mnohem víc. Důkazy máme o desítkách, ale rozhodně si myslím, že to byly stovky, ale je potřeba pátrat, ten výzkum vlastně nikdo jiný nedělá, kromě mě. Výstava, která je před krajským úřadem ve Škroupově ulici k vidění až do konce května, je součástí celého seriálu akcí. Ty připravil Plzeňský kraj ke 30. výročí odpádu komunismu. My jsme vydali k tomu 30. výročí takovou brožurku, kde máme všechny ty akce, které pořádáme v roce 2019, sepsané. Další dva dotační tituly, které mají přispět k větší bezpečnosti měst a obcí v regionu, vyhlásil Plzeňský kraj. Plzeňský kraj je hodně průmyslový, vzniklo tu mnoho průmyslových zón a ty vlastně jsou takový magnety pro zahraniční zaměstnance. Vzhledem k tomu, že před pár lety dosahovala nezaměstnanost v některých regionech i 20% a v současné době klesla někam po 2%, tak samozřejmě do lokality Plzeňského kraje jako celku i jednotlivých měst a obcí přišlo řada zahraničních pracovníků. A my už jsme před 2 lety prvně reagovali tím, že jsme vyhlásili speciální dotační titul na posílení činnosti městských policií. Ono se ale ukázalo, že leckdy nemají lidi na to, aby rozšířili stavy městských policistů. A takže teď jsme připravili 2 dotační tituly, jeden za 4, jeden za 10 milionů korun a obce můžou tyto peníze využívat i na technické zabezpečení. Právě proto navštívili starostové měst a obcí Plzeňského kraje polygon s chytrými technologiemi v Plzni Bolevci, který je jediný svého druhu v celé republice. Specializovaná společnost se tu zabývá unikátními řešeními pro bezpečnost budov nebo veřejných prostranství. Oni teď budou mít zhruba měsíc na to, aby si připravili žádosti na nás a my jsme jim poskytli dotaci. Obce možnost nákupu za dotace vítají. Nemáme městskou policii, pro obec to znamená náklad okolo několika milionů za rok a vzhledem k tomu, že my vlastně volné prostředky máme okolo 10 milionů, takže my bychom museli vlastně polovinu prostředků použít jakoby na městskou policii. Největší využití dotace tedy vidí zejména pro kamerové systémy. Uplynulo 30 let od chvíle, kdy Plzeňská iniciativa vyzvala občany, aby na náměstí Míru neboli na Míráku uctili památku padlých amerických vojáků. Akce se měla konat u pomníku s nápisem Čest jenom tomu, kdo se brání, za volnost umí život dát. V pondělí 6. května si na stejném místě řada Plzeňanů tuto odvážnou akci z doby ještě totalitního režimu připomněla. Tady to byla taková komorní vzpomínková akce na dobu před 30 lety, tedy přesně 6. května 1989, kdy 3 aktivisté, Jindřich Pospíšil, Jiří Šašek a Jan Rampich, oficiálně zažádali na Národní výbor města Plzně, aby v době komunismu se mohla dělat oficiální demonstrace zde na náměstí Míru. Tehdy se tu i přesto, že si byli vědomi, jaké následky může jejich shromáždění mít, sešly asi 400 lidí. Tenkrát to samozřejmě vyžadovalo velkou odvahu. A ti lidé, kteří ty věci organizovali, anebo kteří na tu demonstraci přišli, tak si byli moc dobře vědomi toho, že to může mít následky pro jejich rodinu, pro jejich děti, ve škole, v práci. A hlavní účel tohoto aktu bylo
a těmto lidem poděkovat za osobní statečnost. Pondělní vzpomínky se účastnil i jeden z tehdejších iniciátorů Jan Rampich, který vzpomínal, jak ho kvůli akci Státní bezpečnost zadržela. Všichni, co jsme byli známější, tak jsme byli pozavíraný. Pro mě už místo tady nebylo na těch celách, tak jsem byl až do 6 hodin seděl na Státní bezpečnosti a potom mě vyvezli po 8 hodině někam do lesu za Kilkicanům, někam za Šťálavice. Před 30 lety měl Jiří Šašek připravený proslov, který se nikdy neuskutečnil. Den před akcí byl totiž zatčen a protože už není mezi námi, zazněla jeho slova poprvé až letos, a to z úst signatáře Charty 77 Vladimíra Líbala. Doufám, že se Jirko na nás dívá, že zhora a jsi rád, že ten projev konečně zazní. Vážení spoluobčané, sešli jsme se na tomto místě k uctění památky amerických vojáků, padlých za druhé světové války při osvobozování jihozápadních Čech.